Čau. Vítám vás u kanálu Na potítku. Já jsem Dan a spolu se svým kamarádem Davidem jsme si pro vás připravili projekt Na potítku, který vám pomůže u maturity z češtiny. Budeme se zabývat jednotlivými díly z české literatury, která budete muset u maturity znát. Budeme si vykládat jejich obsah a mluvit o jejich autorech. Na začátek si pro vás David připravil výčet básnických prostředků, které vám pomůžou nejen dané texty pochopit, ale i pochopit, proč je vlastně dobré básnická pojmenování používat. Nejenom v poezii, ale i v běžné mluvě. Videa budeme vypouštět každé pondělí. Nezapomeňte odebírat náš kanál a říct o něm svým spolužákům, ať vám žádné video neuteče. Taky jsme si pro vás připravili web www.napotítku.cz, kde najdete více informací. Rádi bychom rozšířili seznam předmětů. Pokud byste měli o některé zájem, dejte nám to vědět, buď tady, anebo na našem webu. Doufáme, že se vám kanál bude líbit a Na potítku vám pomůže. Zatím čau.